Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. No a pojďme se podívat, jak probíhala devátá partie o mistra světa mezi Magnusem Carlsenem a Janem Nepomniachtchim. Jan Nepomniachtchi měl bílé figury z LN 282 a Magnus Carlsen měl černé figury z LN 2855. Já si dovolím tu partii ukázat z pohledu bílých figur. Tak, partie začala tahem C4. Ten tah udělal, jak se říká, Anand z Prahy, ten Prák Anandaha, nebo jak se to vyslovuje, mladý, velmi nadějný indický velmistr. Takže Nepo přišel s dvěma novinkama, jednak tahem C4, jednak byl ostříhaný, to si asi všiml každý. No a vidíte, že ten antimaršál, který on zvolil, byl opravdu důkladný. Dělám samozřejmě srandu, že vůbec nepřipustil E4, E5. No, přišlo toto zahájení, no a Magnus tady zahrál D4, to je dost principiální, já sám hraju tyto systémy bílýma figurama. A černý to má samozřejmě více možností, může tady zahrát jezdec F6 teďka, může to sebrat na C4. Pravda je taková, že to D4 je takové jako nejprincipiálnější. Ten tah D4 je určitě nejtvrdší tah v této pozici, protože ten bílý si jde, pardon, ten černý si jde pro prostorovou převahu. Tak, což je samozřejmě v šachu velmi důležitá věc. Přišlo kuň F3, no a tady ten černý si vybírá, jestli má zahrát C5 nebo kuň C6. Magnus teda zvolil tak kuň C6, přišla rošáda, no a přišlo střelec C5. Tady Magnus chvíli přemýšlel, to je přece jenom zřídkavý tah. Ta hlavní linie tu je kuň F6 a po D3 střelec E7. Já tady píšu stunou teorie jako v úvozovkách. Tady vám jenom řeknu, že není dobré E5, to jsem sám bílýma hrál s panem Bibikem v Rapidu v roce 2009 v Pardubicích, tady je silné B4, samozřejmě s tím, že když to vezme jezdcem, vysí P6 na E5, a když to vezme střelcem na B4, přijde kuň bere E5, kuň bere E5 a dáma A4 šach. No a vidíte sami, že já dobírám pak toho střelce, na bílý stojí výrazně lépe. Tady si všimněte, že on má docela slabé ty pěšce a ty černá pole. Takže Magnus zahrál C5, nepohrál rychle, zahrál D3, tady byl připravený určitě. Magnus už ztrácel čas, on vůbec celou tu partii působil, ta celá partie byla zvláštní. Jako, co na to říci, Magnus byl nějaký zpomalený, Nepo ten často odbíhal u té partie, tam skoro vůbec nebyl. Já to trošku přeháním, ale pokud se dívali na ten přenos, tak velmi často někde prostě odbíhal, prostě často tam nebyl, často tam byl prostě jenom ten Magnus. No OK, tak přišlo kuň BD2, tady je druhá alternativa, je zahrát s tím koněm na A3 a kuň C2. No a po E5 zahrá teda E3. Tady je možnost teda i B4, takový klasický tah to B4, bojovat o centrum, no ale pověš E8, černý stojí v pohodě, má ty figurky dobré. Na kdyby tady k bílý zahrál teda E3, napadal to centrum, přijde D, bere E3, tady k F-kem to určitě není dobré brát, ty pěšci jsou slabí, potom vidíte sami, jo, jsou zranitelní, tam může být někdy nějaký motiv tahu E4, takže on teda hraje střelec bere E3, no a po střelec bere jezdec bere s přibližnou rovnováhou. Takže tady má ten bílý teda výběr buď kuň A3 nebo kuň BD2. On teda zahrál Nepo kuň BD2, zahrál to rychle. Magnus zahrál A5, opět po delším přemýšlení. Ten tah je ryze profilaktický, aby tam prostě někdy to B4 nebylo. Už jsme to viděli několikrát, že ta možnost tam je. Přišlo kuň B3 naprosto správně. No a E3, to je základní idea, prostě napadat to centrum. Magnus zahrál správně D bere E3. Tady se nabízel tah E5. Si to centrum podržet, ale pozor, centrum taky může být slabé. No a tady po E bere věž E1, rošáda, samozřejmě ta vazba potom E sloupci vadí, takže rošáda. By přišlo A4 s vykřičníkem. To A4 vypadá divně, ale ono to má ideu, protože my plánujeme bílýma zahrát střelec D2. Ten pěšec může být někdy v ohrožení a pak kuň E5. A ty bílé figurky potom stojí opravdu velmi silně. Všimněte si, že problém může být i s tím pěšcem na D5, nejenom A5, ale i D5, teda D5, D4, vidíte sami, jo, D4 a A5 a ta pozice není moc dobrá pro toho černého, takže to D bere E3 bylo naprosto správné. No a Magnus teď zahrál kuň G4, to je opět dobrý tah, protože ten bílý se musí nějak vyjádřit s tím střelcem, mohl ale i udělat rošádu, ale tady přece jenom po kuň bere E4, kuň bere D4, střelec bere D4, bílý má plán zahrát střelec C3, pak kuň E5, no a ty figurky mu potom pěkně hrají.
Takže právě proto Magnus tady zvolil jezdec G4, tady tento tah. No a tady zahrál A tempo, ten nepostřelec C5. Tady bylo zajímavé zahrát D4. Já vám jenom řeknu, že tím střelcem moc nemá kam ustoupit, že kdyby šel, samozřejmě, kdyby šel na D2, tak hned visí pěšec na D3. A kdyby šel tím střelcem na C1, tak je A4 a teďka ten jezdec prostě nemá lepší pole než na D2 a po dáma bere D3, ten černý získává čistého pěšce. D4 bylo zajímavé řešení, ale tady je trošku problém ten, že po rošádě, to je správný tah, jo, černý nemusí spěchat s tím braním na E3, může nejdřív udělat rošádu, A4, zahnat toho jezdce, teďka to odebrat, a tady je velmi silný tah E5. No a ukazuje se, že černý má dobrou pozici a kdyby teda bílý zahrál principiálně D5, tak přišlo by E4. Tedy. Tady se dá i kuň A5 obětovat pěšce, ale E4 není vůbec špatný tah. Mimochodem taky je základní idea obětovat pěšce. Když tím jezdcem uskočí, tak by přišlo kuň E5 s myšlenkou třeba z CG4 a ten černý má velmi nebezpečnou pozici. Ta bílého struktura je taková děravá, vidíte sami. No a kdyby zahrál D bere C6, E bere F3, střelec bere F3, B bere C6, střelec bere C6, je ten bílý chce pěšce, tak teďka buď věž A5, anebo i věž A6 je taky dobrý tah, no a černý má určitě skvělou kompenzaci, vidíte sami, ta pozice bílého nebudí moc dobrý dojem. Proto přišlo střelec C5, no a tady zahrál Magnus rošádu. To zahrál po 9 minutách přemýšlení. Na ní se Nepona velmi dlouho zamyslel. Na jak stojí ta pozice, možná má bílý malou výhodu nebo mírnou iniciativu, zase na druhou stranu černý má prostě solidní pozici a je blízko vyrovnání. Tak, no a teď byla otázka, jestli Nepo sebere na E7 nebo zahraje D4. Samozřejmě může zahrát i dáma D2. On tady dlouho přemýšlel, protože těch tahů je tady víc, jinak mimochodem byl to asi jediný moment v partii, kdy on fakt přemýšlel jako dlouho. Na Nepo zahrál D4, to zahrál správně. Jo? Já si myslím, že to D4 je nejlepší, aspoň toho lidského hlediska. Mimochodem 25 minut tady přemýšlel. Bouje je prostě o centru. Mimochodem ten bílý právě chce vyhrát tu bitvu z toho hlediska, že bude mít krásné centrum a ten černý bude mít málo prostoru. Na Magnus tu zahrál správně A4, to si taky myslím, že určitě nejsilnější tah, protože nutí k výměně. Samozřejmě ten černý chce měnit ty figury. A Peťka zahrál A3, opět si myslím, že z lidského hlediska je to naprosto správný tah. Dějde se ono i úplně jednoduše, ten pěšec teďka visí. Jo, on hrozí kuň bere A4, to znamená, že kdyby tady třeba zahrál teďka věž D8, tak mu prostě toho pěšce odebere a nejde vůbec vidět, že by měl být nějakou kompenzaci za toho pěšce. Stroj vám tady bude navrhovat tah E5, ale to jsou takové zápletky, které čistě citem se moc nezdají za toho černého. Upřímně, oni teda asi vycházejí, jo, přijde věž D1, věž D8, jo, to je chaotická pozice, kterou asi Magnus nechtěl hrát, jo, nemá ani proč. No a tady vám jenom řeknu, že podle stroje teď je nejsilnější B4, jo, tady budu jenom papouškovat teďka stroj. Ale je ta pozice taková divná, jo, vidíte sami, je vazba po D-sloupci, po E-sloupci. Stroj tu doporučuje B4 a tady teda má to sebrat mimochodem, no a pokud bere B3, bílý má prostě nějakou výhodu malou. A jenom ukážeme si ideu, není dobré kuň bere B4 pro H3, musí někde uhnout, no to bere na E5 a toto je samozřejmě velmi špatně pro toho černého, ty bílé figury jsou extrémně aktivní. Takže zahrál A3, no a tady právě Nepo od tohoto momentu to začal, já si dovolím říct to slovo, prostě flinkat, no. Viděli jste sami, možná moc nepřemýšlel, stále odcházel od té partie, prostě já nevím, působilo to strašně zvláštně. No a zahrál tady k bebere A3. Bebere A3 není vyložená chyba, ale pokud Nepo potřeboval vyhrát, jakože potřeboval vyhrát určitě, tak jednoznačně tady měl zvolit tah B4 s vykřičníkem. Tady prostě je divné, že na tuto pozici, na tuto kritickou pozici spotřeboval 5 minut a zahrál bebere A3. Ještě je otázka, kolik z těch minut skutečně byl u partie a kolik minut prostě byl pryč. Měl zahrát B4 s vykřičníkem. Tady po kuň bere B4 věž B1 vzniká pozice, která je nebezpečná pro toho černého a černý by tu musel najít B6 s vykřičníkem, ale to není vůbec jednoduchý tah. Jenom vám řeknu, kdyby ustoupil tím koněm na C6, přijde kuň bere C7 a po věž B8 tu je nádherný tah, taktický kuň A5. A teď se podívejte, že on toho koně samozřejmě nemůže vzít, protože visí ta věžka na B8. A kdyby tady zahrál věž bere B1, přijde kuň bere C6, visí dáma
a chci vzít věž, a když on dobere moji dámu, šachem bereme na D1, bílý stojí na výhru. On by teda musel potom kuň A5, to je krásný tah, zahrát střelec D7, nicméně pokuň B3 má bílý výhodu. Proč má tu výhodu? Ty černé figury nejsou úplně optimální, naopak ty bílé figury se vylepšily a ten pěšec na A3 taky není úplně ono. No, on by teda musel tady zahrát potom věž B1, tah B6. Ale teďka přijde taková šarvátka, věž bere B4, BC5, věž B5. No a tady má bílý tlak na černou pozici, na tady ještě nejlépe zahrát černýma věž A6, ale taky to není jako jednoduchý tah, ale budíš uhnoutou věží spal by toho střelce G2 a po věž bere C5 má bílý nějakou výhodu, ne jako velkou, ale má. No a tady se jenom podíváme, proč ne C bere D4, no protože právě po kuň bere D4 se ukazuje ta věž, že tam prostě pod palbou. A hlavně je pod palbou ten jezdec. Jo, to znamená, že pokud by černý zahrál CD7, jo, tady je to samozřejmě průser, jo, protože visí věž a visí ten jezdec, ale jenom se podíváme na takovou variantu, že když přišel sem a dobral, tak právě visí potom ten jezdec na G4. To bebere A3 je měkké, protože tady Magnus zahrál věž D8, teďka tu může být motiv kuň bere D4, kuň bere D4 a dáma bere C5 někdy, já neříkám, že hned, jo, ale ten motiv tam je. Takže on zahrál jezdec B3, no a přišlo kuň F6, no a pomalinku postupně si ten černý tu pozici vylepšuje. Jo, dáma bere A3. Jak nám to stojí, ta pozice je objektivně rovná. Je pravda, že střelec C8 je pasivní, ale může ho potom ten černý takhle vyřešit. Zase ten bílý má problém s pěšcem D4, vidíte, že ten černý na něho prostě docela útočí a taky není určitě příjemné, že ten pěšec na A2 je prostě pod útokem. Tak, přišlo dáma E2, no a tady teďka přišla taková kontroverzní chvíle, Magnus tady zahrál H6 v tento moment. Já to nechci nějak více hodnotit, prostě každý se podívejte na to video, jestli Magnus šáhl na toho koně na F6 a měl s ním hrát nebo ne. Podívejte se na vyjádření nějakých hráčů a tak dále, jo, já se tím nechci nějak více zabývat. Bylo to, rozhodně to neudělal šikovně. Rozhodně to udělal přesně tak, jak se to nemá dělat, jo, protože normálně má prostě říct žadub, nebo chytit toho koně, rychle ho poupravit, ukázat rukou, že ho jenom upravuje. Že když chcete upravit figuru, tak většinou ji na ní šáhnete rychle, upravíte ji a samozřejmě, když tam je soupeř, řeknete mu žadub. Jo, když tam není, tak já nevím, jak to funguje. Jo, toto je, ale rozhodně to moc šikovně neudělal. Pak dvakrát potom tahu H6, který přišel, což mimochodem je správný tah, Magnus tam dvakrát pak toho koně tak teatrálně upravoval a ukazoval, jo, rukou, že to opravuje. Víte, ono je zase, co mluví v prospěch Magnuse, že by bylo strašně divné přemýšlet, jako že s tím koněm někam půjde, jako proč na něho šahal, jo, protože ten kuň nemá žádný ústup, jo, rozumný. Pojďte se podívat, jo, na kuň E8 je D5, to vůbec nemůže vzít pro dáma bere E8, jo, to je s matem. Na kuň D7 je taky D5, to vypadá hrozně. Ta na kuň H5 je kuň E5, to taky vypadá hodně špatně. Tady teda ještě nejlepší kuň G4, ale tak prostě ten tah je úplně zbytečný, pak se zase má prostě vrátit tím koněm. Jo? Je to takové jako zvláštní, vůbec celá ta partie byla upřímně divná. Jo? Já nechci vůbec říci, že měl tím koněm hrát nebo takhle, to se každý si to sami proberte. Jo? Já bych byl nejraději, aby všechno bylo v pořádku, prostě aby to bylo podle regulí a tak dále. Pokud to všechno bylo, tak jsem jenom rád, to vám řeknu hned. Já fandím Magnusovi v tom zápasu. Pozor, Nepom je sympatický, nemám vůbec nic proti němu, ale kdybych jako měl říct, komu fandím, tak Magnusovi, ale ne nějak jakože maniakálně nebo takhle nebo, ale prostě potom, po této partii je konec. Tak, takže přišlo teda to H6, to je logický tah, ale jak jsme si řekli, jak to přišlo, tak všelijak zase tady k Nepo přišel a doslova mrsknul, on tam přišel, mrsknul H4 a zase odešel, jo. Já tady píšu, co jsem psal během té partie, co k tomu říci, jo, nemohu si pomoci, ale během sledování přenosu obou hráčů mi přišlo, že Nepo hraje příliš lehkou rukou, jo. Já tady píšu, možná to byla speciální strategie na tuto partii, ale asi nebyla prostě nějak. Magnus tady naopak natíkával, byl nervózní, jo, strašně dlouho mu trvaly ty tahy. CD7 je logické, jo, chce toho střelce umístit na E8. A my se pomalinku dostáváme k té kritické chvíle, přišlo kuň E5, to je taky samozřejmě logický tah, jo, jinak on prostě zahraje se E8 a je v pohodě. To H4 je takový trošku divný tak, ale tam někdy může být G4, G5, jo, nějaké H3 a tak dále, ale černý má tu pozici velice solidní a ten bílý zase nemůže si dovolit všechno, on teda šel kuň E5, samozřejmě se E8 není dobré dobrat na E5, protože visí ten pěšec na B7, což je samozřejmě škoda.
Tak, no a tady Knepo zahrál opět A-tempo. Je zvláštní, no. Dáma E3, je to zvláštní A-tempo, protože mohl samozřejmě aspoň se zamyslet nad touto pozicí, jo. Ono černý tu je OK, určitě je, ale je otázka, jestli je teda lepší zahrát kuň bere C6 nebo dáma E3. V každém případě dáma E3 přišlo velmi rychle. Magnus zahrál dáma B4 po 9 minutách. Jo, ale tady bylo trošku, jsem měl obavy, aby se nedostal do strašné časovky, protože už toho času moc neměl, já nevím, asi 20 minut. Jinak tam to tempo je bez přídavku na 40 tahů. Tak co mají ty 2 hodiny, věž EB1. No a jo, jinak mimochodem tady vidíte, že on mu prostě může někdy vyset ten pěšec a tak dále, takže on šel věž EB1 a naprosto logicky přišlo kuň bere E5. Nepo to sebral pěšcem, kdyby to sebral dámou, tak tam prostě visí ten pěšec. Ano, může se hojit na B7, ale po věž A7 je černý úplně jako v pořádku. Proto on to sebral pěšcem, přišlo kuň G4, na tady zahrál bílý jako správně dáma E1. Kdyby šel dáma E2, on by si pokryl toho koně. No a pozor, myšlenka je zahrát střele C6, bacha, ta pozice už může být nebezpečná pro toho krále a vůbec není dobré teďka SF3, jako s myšlenkou, že chce odebrat pěšce pro střele C6, jo, vidíte sami, střelec bere G4 je úplná sebevražda, nechat toho střelce. No a kdyby to teďka teda jakoby přiznal chybu a sebral, tak to není vůbec dobrá pozice pro toho bílého, protože ten černý má tady velkou aktivitu těch figur. Takže dáma E1 je naprosto v pořádku, přišlo dáma bere E1, věž bere E1 a teďka vidíte, že ten jezdec je tu jako chycený, protože hrozí F3, nemá ústup, takže proto tady Magnus zahrál H5, naprosto logický tah, aby tím jezdce měl možnost uhnout. Přišlo střelec bere B7, věž A4, tady dočasně obětoval pěšce ten černý, ale vidíte sami, že ti bílí pěšci jsou pod útokem jak C4, tak A2, tak i E5. Na objektivně ta pozice rovná, měl teďka zahrát Nepo F3 a po kuň H6 E4 věž bere C4 je ta pozice prostě rovná. To by mělo velkou pravděpodobností skončit remízou. Proč tady zahrát E4? On prostě hrozí C6 a toho střelce uzemnit, chytit. Tak to je lépe řečeno. A tady právě přišlo úplně neuvěřitelně, zase Nepo tam přišel, chvilku se zamyslel, no a zahrát C5. To je naprosto neuvěřitelná hrubka. Já jsem neviděl tiskovku, já jsem teďka měl trénink dlouho, 2,5 hodiny, ten online, co mám a tak dále, takže nevím, ale proč udělal tak rychle tak strašný tah, nevím, prostě přišlo C6, je okamžitě konec, jo, vidíte sami, neuvěřitelná hrubá chyba, ale ono se tomu trochu schylovalo tím, jak furt odbíhal od té partie, no přišlo C6, no a ten střelec je prostě chycen, jo, vidíte sami, nemá šanci ho prostě osvobodit, on zahrál věž A4, tady se jenom podívejte, kdyby šel sem tou věží, tak tady přijde sem věží na A7, sem koněm nemůže, protože ho odebere a když půjde kuň C1, jo, jinak já prostě hrozím vzít toho střelce, no tak přijde sem. A vidíte, že tím střelcem prostě nemá kde táhnout a tam potom visí ta věž. Ano, může zahrát střelec bere C6, ale po věž bere B1 s E8, věž bere A2, prostě úplně lehce ten černý vyhraje tady tu pozici, ona kuň bere A2, je věž bere E1, věž bere E5 a konec. Takže on tady Knepo teda zahrál věž E4, přišlo věž A7, věž B4 a věž B8. No a vidíte sami, ten střelec prostě je kantáre. On zahrál A4, tady už to mohl vzdát, protože kdyby tady ještě zahrál střelec bere C6 a takhle chtěl se jakoby vylhat, tak tady je zase další malá kombinace, věž bere B3, no a vazba potom A sloupci. Takže přišlo A4, věž A bere B7, ještě zkusila, toto je prostě tak zkouška do nějaké bleskovky a ne do zápasu o mistra světa, to si samozřejmě Magnus pohlídal, sebral toho pěšce, mohl i tady zahrát kuň D4, kuň B5, ale to je úplně jedno, zahrál sem, no a tady prostě po kuň C5, věž A8 se vzdal Nepo, protože má prostě čistou figuru méně. Tak, Magnus vede o 3 body, samozřejmě je rozhodnuto, to byl úplný zázrak, ještě viděli jste sami, že ten Nepo tu partii zahrál, od určitého momentu to hrál opravdu strašně, tak já si myslím, že ten zápas je celkem jednoznačně rozhodnut, jenom otázka je, jak bude to konečné skore. Tak, já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den, no a brzy naslyšenou.